Černý kartopád je tady. Já vás srdečně zdravím. Černý kartopád na týden od 8. února do 14. února. A já si tady míchám karty. Teď ještě snad ne přímo jako pro vás, ale možná pro někoho tam bude také určité poselství. Nejsou to moje karty, jsou to karty té, možná znáte, zrcadlové karty. A mě chodilo podívat se na jeden svůj konkrétní vztah a mně přijde, že v tom můžete najít i něco pro svůj vztah v tomto týdnu. A vychází nám tady propuštění v obrácené poloze a já vám ho přečtu. Takže opačný význam propuštění. Ustoupit znamená pád sebe sama pod tlakem něčeho jiného. Co chcete, aby se stalo? Necháváte si něco proklouzávat mezi prsty a neprotestujete přitom? Opravdu jdete s proudem nebo jen pokorně jdete cestičkou nejmenšího odporu a necháváte jednat někoho jiného? Je možné, že vaše nízká sebeúcta podkopává vaši autoritu? Asi máte pocit, že jste rozumní a bezstarostní. Máte však ruce nahoře, jako když se vzdáváte. A někdo by vás snadno mohl oloupit o něco, co je oprávněně vaše, nebo to odnést někam, kam nechcete. Přestaňte říkat, to nevadí, jestliže to říkáte i přesto, že je tomu v hloubi vašeho nitra naopak. Někdy stojíme před situacemi, kdy musíme za to, co máme nebo chceme, bojovat. Ne hněvem, zoufalstvím či divokými emocemi, ale jasně vyjádřenými pocity a odolnými hranicemi. Posuďte, co se děje. Nedopusťte, aby se stalo něco, co nechcete, aniž byste neprotestovali. Možná, že nedostanete to, co chcete, ale o to nejde. Jde o to, abyste byli zapojeni do situace a nestáli opodál v němém souhlasu. Musím říct, že je to velmi přesné, vzhledem k tomu, co řeším, a já vám chci něco osvětlit. Za těch let, co jsem tady na YouTube, se několikrát stalo, nebylo to častokrát, doslova dvakrát se stalo, radši vyjadřuji se přesně, že jste schytali ode mě něco za někoho jiného. Říkám to, protože když si hlídám čistotu své práce, tak přesně vím, kdy dojde k přenosu a přesně vím, kdy schytáte něco za někoho jiného. Dvakrát se mi to stalo. A ku podivu není to v případě onoho truchlení, které proběhlo minulý rok, to mi přišlo, že je prostě adekvátní, ale dvakrát jste schytali něco, protože jsem byl v konfliktu se svojí vlastní matkou. A přesně jako říká karta propuštění v obrácené poloze, někdy je potřeba něco vyřknout nahlas. A já jsem měl kolikrát dojem, že když něco řeknu nahlas tady, že to pomůže. Nepomohlo. Ročníši, co pak jsi Bůh? Nepomohlo. Nepomohlo to vám, to zcela určitě ne, možná jste si jenom řekli, no, tak asi si ročníš taky něčím prochází. A nepomohlo to nikomu jinému. A já se vrátím k té knížce, kde se píše. Jde o to, abyste byli zapojeni do situace a nestále opodál v němém souhlasu. Možná to znáte, někdy se vám třeba také blízké osoby jako vměšují do života. A skrze rady, neustálé rady, které dostáváte, nevyžádané rady. Mně chodí, že místo němého souhlasu můžete nastavit energii němého nesouhlasu. To je teď, co praktikuju. Prostě smlknu a už nic neříkám. Jestliže někdo nerespektuje, nebo moje maminka nerespektuje, jak věci mám, co můžu dělat? Můžu se dohadovat, můžu být naštvaný, to bezesporu i taky jsem, ale nemůžu říkat, že mi to nevadí. Takže mami, vadí. Vadí. Není to teď tak, že bych chtěl řešit něco
v, nechci říct, ve veřejné sféře, to vůbec. A já to říkám proto, že si moc dobře uvědomuju, že moje nespracované věci dokážou ovlivnit náladu vás všech. Můj jeden jediný konflikt v životě s mojí mámou může ovlivnit 7000 lidí na druhé straně tím, že si to poslechnou. A to je docela velká odpovědnost. Prošel jsem si loni takovým těžkým obdobím, kdy jsem se stáhnul. Řekněme, mé stahování pokračuje dál. Už jsem o tom hovořil. Konec konců zmizel jsem tady již ze sociálních sítí a zůstal jsem tady pouze na YouTube a na VT Social, kam jsem přemigroval. Nicméně, to, co jsem nabízel dosud, už se jako nikdy nevrátí. A dneska, než jsem zasednul k tomuhle videu, tak jsem stál u velké knihy zasvěcení a i tam jsem něco zakončoval. A chtěl jsem říct, že tak jako jsem vždycky říkal, že jste součástí velké knihy zasvěcení, nebo že vás do ní zapisuji, tak teď už nebudu zapisovat. A teď už tam nejsou ani ty, které jsem tam kdy zapsal. Ne proto, že bych se na ně zlobil, ale proto, že cítím, že toto skončilo. Že toto období skončilo. A velká kniha zasvěcení se stává pouze už symbolem čistoty, symbolem duchovní čistoty a ochrany. Proto jsem ji i zasvěcoval. Možná, že se odkloním na tuhle stranu, možná ji uvidíte a uvidíte. A možná tam uvidíte a tamhle hoří na ní svíčka. A nahoře, když tam dám ruku, co? A je panenka Marie. Panenka Marie. A ta to tam teď čistí a chrání. Ten můj duchovní kouteček. No, ale chtěl jsem říct, chodilo mi hodně, že kolik to bylo roku? Od roku 2013. Já jsem dával duchovní ochranu, jakoby spoustu z vás, kteří vstoupili do procesu, do léčení, kteří prošli u mě zasvěcením a chodilo mi ne, už ne. A každý už si zvlášť, jako každý si z nás poťape svojí cestičkou. Jo, tam, kde je něco přislíbeného, tak samozřejmě to dodržím, že jo. Proběhly exkluzivní výklady na rok 2021, takže tam ta ochrana probíhá. Ale no more, no more. A chodilo mi, že i to je v souladu s energetickou prací, jako s mojí velkou knihou zasvěcení. Všichni ti, kteří prošli dálkovým zasvěcením u mě, i to je součástí toho přeladění. Jo, je to přeladění na vaše vnitřní vědění, vaše, což tam bylo vždycky, jo, ale já jsem měla prostě pocit, že ne, že tam už v té knize být nemáte. A tak jsem vás z té knihy jako vyndal. Že součástí toho mýtu jste, pokud si to budete přát vždycky, jo? Že jste tam byli zapsaní. Byli. Ale už je to historie. A přišlo mi, že už by to bylo jenom o egu. Mým, jakože a co si tu hraješ radnější, vašemu, jsem tam zapsaná. A takže to je prostě teď za mnou. Takže možná i proto ta karta propuštění a i proto možná o tom hovořím, aby to nezůstalo bez povšimnutí. No, i pro mě to je, jako kdyby začínalo nový životní období. Jo, úplně cítím, že jsem zakončil, co šlo, tím, že jsem přemigroval ten web, tím, že jsem přestal rozesílat e-maily, tím, že jsem smazal databázy kontaktu, tím, že jsem smazal 16 000 e-mailů společných. 16 000, ty bláv. 16 000 e-mailů našich společných a udělal jsem prázdno na tom svém stole. Úplně jsem to vyčistil, teď jsem se tomu věnoval tím, že jsem i začal renovovat svůj domov, tak i to je součástí mého nového startu a já uvidím, kam mě to zavede. Dostal jsem dneska pěkný e-mail od Janky, děkuju, která se mi připomněla v tom smyslu, že pokorně poděkovala za to, že jsem tady několik let byl, že jsem videa tvořil, ostatně v členské sekci a mě chodilo, že jsem za to fakt jako rád,
že jsem tyhle ty slova slyšel od někoho, protože světe div se, většinou se na mě lidi obrací jenom, když něco potřebují a pak, když jim je dobře, tak už se neozvou. Ale neříkám, že všichni, ale ve většině případů to tak je. Takže tam potom vzniká taková určitá tíha a jako beznaděje, jako jestli to všechno, co dělám, má vůbec nějaký smysl. A samozřejmě, že jsou lidé, kteří napíší, jo, hražnější, jo, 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 ale já jsem zjistil, že už mě jako nebaví práce jako na dálku. Nebaví mě práce online, nebaví mě práce, jako neviditelná, řekněme to takhle. A říkal jsem si, i to je důvod, proč jsem vlastně odešel ze sociálních sítí. Nebaví mě neviditelný přátelství, nebaví mě vztahy na dálku, nebaví mě, udržela jsem je dost dlouho, vlastně celý svůj život. A já chci tvořit život v realitě a ne v realitě virtuálních sítí. Jako. Ne, vlastně už ne, ne. A nebaví mě psát SMSky, a nebaví mě zdlouhavě odepisovat, a nebaví mě pořád radit. Takže to je to, jak to teď mám. A chci, abyste to věděli. A možná ještě někteří z vás všimli dvou věcí. První, že zmizely z e-shopu naprosto všechny výklady až na jeden. Zeptej se na jednu otázku. A rád bych ještě řekl proč. Protože mi přišlo, že nechci dělat tematický výklady a chci, aby se člověk zeptal a aby se konkrétně zeptal a já se mohl konkrétně podívat na konkrétní věc. Ale nechci slyšet otázku, jak to budu mít o lásce. Nechci konkrétní otázku. Jsem vždycky rád, že mi pošlete fotografii, nicméně podívejte, jako zákony téhle země nemusím chápat, ale i to byl vlastně důvod, proč jsem končil s knihou Zasvěcení, ať chcete nebo nechcete. I na ní spadají požadavky místní legislativy, takže já jako GDPR a podobně schraňování osobních údajů, no ne prostě, nebudete v knize zapsaný, když to nesmí mít podle zákona. Takže, co jsem to chtěl říct? Že bych mohl už začít vykládat takových věcí. Ještě tam je členská sekce na webu, ta se tam objevila. A ano, protože Janka se zmínila, no, že jí budou chybět čtvrteční dopisy. No, já už je psát nebudu. Říkal jsem si, v té placené sekci možná občas něco napíšu. Ale není to jako, že přislibuju každý čtvrtek nějaký jako dopísek do placení sekce. Rozhodně ne. Konec konců je to jenom jednorázová platba, která má jakoby zprostředkovat širší služby moje a tím to končí. Jo? A necítím se tam k něčemu zavazovat vůbec, takže prosím vás, nezavazuju se k ničemu. Takže propuštění. Ještě mi chodí vzít tu knížku. Takže tady třeba slyšíte ode mě, že říkám, co mi vadí. Jo? A je někdy potřeba to pomenovat. A říct mi, tohle mi vadí, tak já to nechci, chci to jinak. Tak, co mám vytáhnout na kartu? Zlatý kartopád. Jo, chodilo mi. Chodilo mi. Fuj, to je kyselá šťáva. Chodilo mi sdílet, že tak, jak jsem minulý týden říkal, budeme plakat, tak já jsem plakal. Já jsem si pustil starý docela random blog, který je dokonce i v členské sekci. Oplakal jsem si něco z minulosti. A lidi kolem mě plakali, nevím jak kolem vás. Takže to nebyl úplně jako veselý týden, byl takový jakoby v těžší energii. A co jsme to ještě probírali před tím černým kartopádu. Ještě tam něco bylo, no to už mi vyklouzlo z hlavy. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek, to je něco, co jsem teď prožíval o víkendu, bylo to moc příjemný a možná, že si to máte taky připomenout, setkat se s přáteli. Jo, protože někdy o nic víc nejde, tak co, tak se prostě uvidíte, pokecáte, pohádáte, usmíříte, vypláčete, zasmějete, odpočinete si od rutiny, třeba od toho, že budete furt koukat do mobilu, nebo já nevím, co vám tam přijde. Takže to je jako poselství pro tenhle týden. Tak, hvězdné poselství. Nauč se určité činnosti a řádu. No,
To znamená, že to neumíte. Tady, přátelé, ale to se týká vás, ne mě. Nebo některých z vás, já nevím. Já činnost a řád, jako mi to problém nedělá, pokud teda jsem při smyslech. Nauč se určité činnosti a řádu. Jo, je to pěkný, ale nesmí to být drill, že jo? Nesmí to být drill. Život nás poučí. Mě poučil dost. Tak co dál? Jak nahoře, tak dole. Dneska to tahám cik-cak. To vůbec ničemu nevadí. Jak nahoře, tak dole. Ono se to poskládá. Jak nahoře, tak dole. Jak nahoře, tak dole. Volba. Společná zábava. Společná zábava je princip nahoře. Osamocení princip dole. Ono už to teda tady jde ruku v ruce s tou kartou, že? Souputnictví je způsob, jak z toho ven. Takže obě karty vlastně, jako kdyby hovořily, té izolace už bylo jako příliš. Jako opravdu hodně. A whatever. Víc nebudu k tomu říkat. Tak, padlí anděle. Jsou to poselství z karet, co chcete? Padlí anděle. Jako, abych měl třeba já blbej pocit, že jsem měl teď dvakrát do oby, jako nevytáhl jsem patu z byty přes půl roku, jako byl jsem za maminkou dvakrát. Jo, že jako najít správnou rovnováhu. Sergej. Sergej to je takový vykuk. To je vlastně jako umělec. To je jako vlastně takový jako sexuchtivý milenec. Ale to je taky takový ten typ milence, co vás jako nebude mít rádi úplně za to, jaký jste ve skutečnosti. Který se vás bude snažit pořád do něčeho jako vpasovat. No, tak já neříkám, že každý si najde milence, to ne. Ale třeba možná ne náhodou jsem tady hovořil o své mamince. Každá maminka chce mít dokonalýho syna. No ale Radžiš není dokonalý. Jo, každý by si přál toho dokonalýho syna, manželku, partnerku, dceru, kamarádku. Možná, že to nezobrazuje ani někoho jiného a nás samotné. Možná i my sami chceme vmanipulovat někoho do nějaké pozice. Třeba do pozice nekňuby, že nic neumí, nic nedokáže. Jenom proč? Aby jsme se my sami cítili líp. Protože zrovna před chvílí nám někdo řekl, že ani pořádně svíčkou neumíme uvařit. Jo? A zákon padajícího hovna. Pod tou kartou mi chodí. Dobře. Tak. Anděl hvězdního a valenu. Jsou takovýhle tam světem, co? Informace. No, to stačí. Však co k tomu víc říct, že jo? To je úplně jasná informace. Ještě mi teď pod tou kartou chce jako... Co se mi říct, když to neuděláš takhle, jak ti říkám, tak nedostaneš odměnu, co ti jako chci dát. Jakože... I mi to chodí v milování. Pokud mě tadyhle nepohladíš, jest pokud to neuděláš takhle, tak se neuspokojím. Jakože úplně, jako kdyby vás ten druhý chtěl použít jen jako nějaký šidítko. A přijde mi, že toho se taky týká, to propouštění, jako no more, jako... Já nejsem žádný tvoje šidítko. Jako... Já si to chci užít taky. A pokud ty to se mnou si nedokážeš užít, tak to asi nepůjde. Jako. Tak to asi fungovat nebude. Asi budu muset vyjádřit svoji nespokojenost. Jako já tady přece nejsem, abych tady uspokojoval tady toho namyšlenýho Sergeho. Jo. Tak. Protože by to nakonec dopadlo, že by mě upižlal vlasy, nebo by mě obarvil, musel bych kvůli němu nosit silonky, nebo bych musel kvůli němu nosit, já nevím, co? Musel bych si upilovat zuby, nebo víc je přibarvit, jo? Pořád bude nespokojený s něčím. Co tohle je za energii, přátelé? Ale přitom věřím, že všichni moc dobře víte, už jste se s ní setkali. A ještě se jako dělá, že je svatá. Jo, on má tu svatozář, ten Sergej. On ještě dělá, že je svatý. Že on za to nemůže, že je tak povrchní. Může.
může. A vy mu můžete říct jako, ty vole, to jsem chtěl říct, ty vole, ty vado, ty seš teda pěkný číslo. Má jak se nejel, loučení. Takže přátelé, to já co tady cítím je, že jsou věci, se které nelze více tolerovat a je třeba se s nimi rozloučit. Třeba například s lidmi, kteří nás pořád se snaží někam do něčeho manipulovat, ale stejně jak to bude platit obráceně. Někteří se s námi budou chtít rozloučit. Na druhou stranu, díky určitým rozloučením se můžete s někým spojit, i když tam může být fáze toho osamocení a může tam přijít nějaké pěkné přátelství. Jo? Takže vlastně za mě je jako dobrý. No a co nám tady chybí za poselství? Co jsem ještě nevytáhnul? Tady pana rohlíčka. Dobrá. Dobrá. Je. Tak, tady pana rohlíčka, ten nám to doťukne. No jo, poustevník, no prostě jo. Hele, radši budu sám, než s někým, kdo mě podmiňuje. Já nevím, já znám tolik lidí, kteří jsou ve vztazích, kteří jsou úplně nevyhovující. Ale úplně. Vůbec nechápu, proč v nich jsou. Teda chápu, oni nechtějí být sami. A radši se budou žrát od rána do večera. Takže možná někdo už konečně pochopí, že taky může být sám a že nemusí být nutně s někým. No tak to je dobrý pochopení, já bych řekl. A jestli k tomu měla pomoct karanténa? Tak vlastně super. Proč dalších 9 roků čekat, než zjistím, že s tím člověkem nechci vůbec být, že jo? No! Dobrá. Takový byl poselství karet na ten nadcházející týden a třeba se k tomu vrátíme příští týden, pokud něco v tom odžiju, nebo já nevím. No jo. Tak jo, já půjdu teď točit výklad na příští, ne na příští, na tenhle měsíc. No jo, tak to jste si chvilku počkali, no. Než se radši již dostal k únorovému výkladu na měsíc pro všechny znamení. No, tak na to se podíváme za malou chvíli. A kdy to publikuju? Kdy já bych to mohl publikovat? Taky. Jako kartopád. Ten samý den. Takže teď, až skončí kartopád, objeví se... Co? Objeví se výklad na měsíc únor pro všechny znamení. Z čeho ovšem budu vykládat, co ještě ne.